Strana 61, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Co mám počítat? Tady není žádný příklad. Aha, on je tady už provedený rozklad, takže já mám vlastně z toho rozkladu zase zpátky složit ten příklad, který je počítán. Dobře, takže to byl rozklad, takhle, takže 80 plus 48, to se rovná 100. 128 děleno 8. Tak, 128 děleno 8 bylo rozloženo na ten desetinásobek děleno 8. 80 děleno 8 to se rovná 10. Dělení má přednost plus 48 děleno 8 rovná se 6. Takže to se rovná 10 plus 6 rovná se 16. 128 děleno 8 rovná se 16. Dobře tak, ještě ten další. Takže nejdříve zjistíme, které číslo bylo děleno. 90 plus 63, to se rovná 153 děleno 9. Už je tady rozklad, takže hnedka výsledky. 90 děleno 9 je rovná se 10 plus 63 děleno 9. To se rovná 70 plus 7, rovná se 17. Tak tohle mi přijde docela lehké, takže už vy sami. Tak, jaký příklad jsme tady rozložili? Čili 104 děleno čím? Děleno 8. Tak, a teďka jdete počítat nejdřív dělení a výsledky sečtěte. Takže tohle, tohle sečteme, rovná se 13. Takže 80 děleno 8, 10, 24 děleno 8, 3, 10 plus 3 rovná se 13. Tak a poslední který ukážeme, takže jaký příklad tady byl rozložen? No, 75, 50 plus 25 děleno čím? Děleno 5. No a teď vypočítejte. Rovná se 15. 10 plus 5 15. Dobře. Tak já si myslím, že tohle cvičení chápete. Na procvičení máte část B, ale pro jistotu se ještě podíváme, jestli jsme to vypočítali, dobře, jestli jsme to dobře i pochopili, pochopili a vypočítali jsme to dobře, takže tady procvičujte, no a myslím, že se hodně zdokonalíte v dělení mimo rozsah malé násobilky.